Když jsme před začátkem sezóny, fotbalové sezóny 2021-2022 mluvili s trenérem fotbalové farmy Voš a Soš Roudnice nad Labem v kategorii U19, předpokládali jsme, že jeho tým bude vepředu hodně vysoko a on je dokonce nejvýš. Jak je to možné, trenére? No jak je to možné? Podařilo se nám pro mě jako unikátní věc, že jsme vlastně celou tu podzimní část zvládli bez porážky. Ztratili jsme vlastně body akorát za domácí remízu s Jabloncem. Je to možná asi díky tomu, že máme tým vytvořený nebo sestavený z kluků, který ten fotbal fakt milujou a dělají pro něj první, poslední. Já myslím, že spousta lidí, kteří to vidějí jakoby zvenčí, ani vlastně neví, co kluci všechno absolvujou a kolik je to stojí hlavně volného času a sil. A já jsem hrozně rád, že se jim to touhle cestou vrací. A kdybychom se zastavili u jednotlivých závozů, samozřejmě to zcela úplně nejde, ale kdy ten váš výkon byl, dejme tomu, jako takový, že jste s ním byl spokojený, a kdy zase úplně ne, i když to se hodnotí špatně, když jste vlastně všechno vyhráli. Tak tam byly spíš asi určitý pasáže v těch jednotlivých utkáních, ale byly zápasy třeba i v Liberci, kde jsme s tím výkonem byli hodně spokojení. Samozřejmě třeba to dnešní utkání, asi upřímně musíme říct, že Dukla byla výrazně víc na míči a asi si vytvořila i víc šancí, ale na to se úplně fotbal nehraje. Já musím říct, že nás dneska možná trošku doběhlo to, že tenhle ten týden byl pro nás fakt náročný, protože jsme hráli vlastně v sobotu v Liberci, ve středu doma s Teplicema a dneska jsme hráli s Duklou. Na druhou stranu to není nějaký alibi, prostě to tak je a já jsem hrozně rád, že jsme vlastně všechny ty tři utkání zvládli a vyhráli a musím za to fakt klukům poděkovat. Dneska jste vyhráli 2-0, co teď čeká svěřence? Budou mít volno nebo ne? No, budou mít volno 2 dny, protože jsme si říkali, že jako jedeme dál, protože je brzo, je 30. října, takže máme vlastně celý listopad, každý víkend máme přípravní utkání, kde se snažíme zase jakoby si nasimulovat ty utkání se soupeřema z vyšších soutěží a budeme se snažit pokračovat dál v tom, co děláme, samozřejmě bez takového toho psychického tlaku, protože ať chceme nebo ne, a můžeme si říkat, že nehrajeme na výsledky a podobně, tak stejně chceme všichni vyhrávat a i v těch zápasech třeba teď v tomhle týdnu bylo vidět, že kluci jsou malinko svázaný tím, že prostě nechtěli udělat chybu a byli takový trošku řeknu zabržděnější oproti těm utkáním, kde třeba to bylo jakoby jednoznačný a kde jsme jakoby mohli víc dominovat. Takže teď budou ty zápasy bez tady ty řekněme psychické zátěže a o to víc budeme chtít, aby jsme pilovali a zlepšovali tu naši hru a de facto i dovednosti jednotlivých hráčů. A ještě neznáme výsledek utkání z Teplic, ale vy už minimálně 5bodový náskok po podzimu mít budete. Co na jaře? Budete se pokoušet postoupit do vyšší soutěže nebo jen vyhrát a pak zůstat v této? Já asi na tohle úplně neumím odpovědět, protože je to hrozně daleko. Já jsem to dneska shodou okolností říkal klukům, protože jsem říkal, že ten zápas Duklu je vlastně se hraje o stejný body jako jakýkoliv jiný zápas a že by byla veliká škoda prostě nějakým způsobem udělat cokoliv pro to, aby nám to jako nevyšlo. Takže jsem rád, že jsme to zvládli, ale já si myslím, že na jaře proti nám budou stát ještě mnohem silnější protivníci, už jenom proto, že nám budou chtít samozřejmě tyhle ty výsledky nějakým způsobem vrátit a já se na to těším, protože proto to děláme. Já myslím, že pro kluky to i tohle bude odměna a vlastně budou moct ten fotbal dělat tak, jak jako dělat chceme a hrát naplno. Tak ať už se vám daří. Díky moc. Děkuji. Na fotbale na posledním mistrovském utkání podzimu jsme zastihli i ředitele školy. Jak jste byl spokojený s dnešním výkonem a s podzimem celkově? S podzimem jsem moc spokojený, protože kluci hráli krásný fotbal, i když dneska se mi to zdálo trošku pomalejší, než jsme u nich zvyklí. Přesto výsledek je hodně cenný a vážíme si toho. Co vám říkal Ginter Bitengel, ředitel Dukly? To je můj dlouholetý kamarád a musím se přiznat, že jsme se domluvili, že se tu sejdeme a podíváme se jak na jejich, tak i naše talentovaný hráče. Co kdyby se naskytla možnost postoupit do vyšší soutěže? Přijala by Hoška? Samozřejmě my chceme dělat maximum pro svý studenty, pro svý fotbalisty a pokud si zasloužíme postoupit, tak jedině dobře. Díky moc, ať se daří. Děkuju vám. Thank you.